Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Oxygen Not Included. Ano, kyslík nám nebyl přibalen k této naší malé, hezké, útulné kolonii, tak si ho budeme muset vyrobit. A spustíme to, ať se podíváme, co máme za problém. A problém máme s tím, že nemáme žádnou rasu. My nemáme žádnou řasu, počkej, aktivuj se, já potřebuju. Se zase zapomněl úplně, co jsem chtěl dělat, víte, to je ten největší problém vždycky v tomhle tom. Co já jsem to chtěl dělat? Tady máme tenhle projekt náš na tu vodu, to je paráda, to je dobrý, to se rozjíždí. No my budeme muset vlíct tady, jak jsme na tom s tím kyslíkem, blbě jsme na tom tady s tím kyslíkem. My budeme muset vlíst semhle. Asi. Počkejte, klej? Klej, jo. OK. A budeme tam muset začít tady zase sbírat nějakou tu řasu. Tohle by taky už mohli dodělat, pánové. Tady je nějaká řasa ještě. Tady je docela dost řasy. Jak jsme na tom s prioritou tady? Priorita je taková nízká, hoši. Tak to zvedneme trošku. Takhle. A zvedneme to i tady. Tak. To nad tím začnou makat trošku. Jídla máme dost. Mě zajímalo tohle, jaký to má jako rozsah. Jako, jestli jako odsaď to nasává, nebo odsaď to nasává, nebo celý tý, nebo... No a co jsem si ještě přečetl, tak to světlo tady, že jo. No a my to nemáme zapojený, protože tady to borci nezapojujou. Jo, tady se to taky dodělává. Jo, no tohle je takový strašně dvousečný, tyhle dveře jsem si teďka tak jako uvědomil. Protože oni vlastně, sem nejde pak ten vzduch odsaď, kde se tvoří. A tady se nestíhá jako úplně vytvořit ten vzduch. Se sprchuje, kdo se sprchuje? Adam se sprchuje. Adame, vysprchuj se, šetři vodou, prosím tě, nemáme jí. Tady jako zase na zbyt úplně. Já si tady možná začnu stavět trošku. Kde to je? Ne, tady to není. Food, jídlo. Začneme možná stavět trošku. Kolik tam dáme? 3x3, že můžeme dávat. Takhle. Uděláme tady jenom takový jakoby menší ten základ. Tak, oni to tam postaví, heleme se, rasa, super. No ale odníst, jako odnášet to bude kdo? Proč stavíš žebřík? Senžine, víš jak se staví žebřík? Asi ne, protože takhle se nestaví. Namast ti to ukáže, jak se staví, ne, Namast staví. Jo, no, počkej, no, to nemusíme. Tohle nemusí teda stavět, evidentně, stačí postavit takhle, oni vylezou na to, pak vylezou na to, a pak vylezou na to. Tak, kyslík, počkej, organic, hele, máme zase půl tuny řasy, jak jsme na tom s produkcí kyslíku. ...91 v plusu, ale to není blbý. Stres je v pohodě. Kde je ve stresu nejvíc? Madam. Mariňák Adam. Nábytek. Máme to takhle. Budeme něco zkoumat už. Nebo to tady chceme, já to tady chci asi prvé dodělat. Prvé doděláme, pak budeme zkoumat teprve. Tady ještě trochu, tady ještě, tady máme docela dost řasy, tak to je paráda. Ale tohle by už hoši mohli jako dostavět. Co se děje? Co to bylo za zvuk? Ty bláho, můžete to dostavět třeba? Darlo, ne, nekoukej, šup, pracuj.
Tak a já ještě potřebuji teda zjistit. Budeme muset vymyslet nějaký stál. Tohle můžeme dekonstruovat teda. Musíme vymyslet nějaký stálej přísun řasy. Respektive řasa dochází, takže budeme muset vymyslet stálej přísun slizu, ze kterého budeme dělat řasu. Všem přístroji. To jim trvá tohle neskutečně dlouho. Neskutečně dlouho, ši. To je kontaminovaný kyslík, co? Tam to bude chtít filtrační ten. Jo, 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 tady to bude chtít odfiltrovat trošku, ať se nám, no počkej, ale to bude docela jako vysoká priorita tohle, jako ať se nám tady hezky, ať nám tady neonemocněj, to možná začnu asi schystat tady trošku tohle z to. No to je ale, zraněnýho duplikanta, a co když je nemocnej, co když není zraněný, ale co když je nemocnej, a, aha, potřebujeme medbay research. A k čemu, a co to je medbay. Aha, to je až tohle, to je až tohle. Shit. Jo, vidíte to, já jsem chtěl, už vím, já jsem furt teďka přemýšlel, to taký zpomalený všechno, já jsem přemýšlel, co jsem chtěl sakra dělat. A už jsem na to přišel. Rozvod toho plynu. Já jsem chtěl rozvést kyslík. Kyslík se odstěhoval na jinou planetu. Tak. Tady dostavíme někdy možná příštím roce, jak to tak vidím s tou jejich rychlostí. Jsem možná neměl odmítat toho jednoho duplikanta, protože ten evidentně možná teďka chybí. Je zajímavý, že tohle postaví, tam to nepostaví. No, budu já muset třeba někam dávat dioxida. Hele, tady je spousta kyslíku. Tyjo. Tak odsaď to možná, tady máme totiž... Možná to budeme vést odsaď, kde to máme? Oxygen? V oxygenu? Ne. V plumbing tady, jasně. Gas pipe. Co je gas pipe? Gas pipe transportuje plyn, jo, mezi přívodem a vývodem. OK. A tohle pumpa. Oh, takže tato nabírá a je spojená. OK. To bude asi 240 W. Plus 2 W teplo. To je moc nebo málo? Kolik dává? Kolik dává třeba stanice? Počkejte, zase se na to nikdy nekoukal, na tyhle ty věci. To dává stejný teplo. OK. Jo, to jak jsme na tom vůbec s elektřinou. To je light, já chci elektřinu tady. Já si říkám, jestli nepostavit ještě druhou baterku, víte co, velkou, do zásoby. Možná bychom ji mohli postavit jako někde tady. Je zajímavé, že ta hra neomezuje jakoby ten rozvoz té sítě, že třeba po určitý nějaký dílce těch kabelů musíte postavit nový zdroj, jinak jako, že už to tam nedosáhne, nebo to, většinou to pro mě takhle hry jako dělají. Ale tady to asi není takhle. Ale ježíš, co to... OK, to se nepovedlo. Ne, cancel. Tak, co to bylo pro boha? Prásko ho, dobře. Já si říkám totiž kam postavit, já bych potřeboval, nebo chtěl spíš postavit druhou baterku. Tak si říkám kam. Čili jsem chtěl postavit žebřík, že jo? Tam postavíme. To jsem tam nemusel kopat, to dáme takhle. A... Teoreticky bychom tohle mohli úplně uzavřít pak. Haha. No. Jsou vždycky jaký plány dopředu. No, že bych si tady dal druhou bateričku, protože tady budeme mít stejně záchod někde. A když možná kvůli těm trubkám, udělám tady. Těžko říct ještě.
Ale že bych. Já potřebuji ten vzduch někde pumpovat asi odsaď, přímo tady teda. Jak je to tady to teplo na tom? To teplo je tady blbě na 32 stupňů, to je docela dost. Tady je dost kyslíku, teda tady je málo kyslíku. Že bychom to dali. To je strašný vedro. Tady je hrozný vedro na tom spaní. Si nějaký chlazení by to chtělo. Klimošku. No, klimošku by to chtělo. Gas pipe. Jo, tak to je normální pipe. The gas vent. A the gas pump, ok. Takže, hele, tak se to dáme asi možná tudy. Ty jsi taký na prd strašně tady. Se zase. Tak blbě tady postavený, to je hrozný. Je to, když tam jsem, tak tady bude moc velký vedro. Se budou potit u toho výzkumu, u toho jídla. To dáme semhle. Tady sice není tolik vzduchu, ale to snad přežijou nějak. Tak, já to pak chci zjistit, jak to funguje. Ty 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 ty. Hele, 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 dodělejte to tady. Kolik máme algae? Už zase jenom čtvrt tuny. My to tady budeme muset dodělat. To tady doděláme. Doděláme to tady takhle. Když já postavím takhle ten ty tiles, tak ta voda se dostane tam, co asi? Zkusíme to, no ale. A, nelíbí se mi to, nelíbí se mi to moc, nelíbí se mi to vůbec. Bojím se, že přijdeme o naše jediné zásoby vody zbytečně. Tak, hele, máme to hotovo tady. Kde to navedeme? A kde to máme? Oxygen? Ne, plamen, tak. Takhle. A jak se to může být skrz podlahu a zdi. Dobře, dobře, dobře. A teďka otázka, kam. Hele, už nám to svítí, to je krásný, udělali konečně světlo po půl roce. My to vyvedeme třeba tady, hnedka u toho, že jo. Můžeme vyvíst. Už to dáme takhle. O tom, že vyvíjí tady třeba. Tady je to dobrý. Tak. Ty didi. Ty didi. Ty didi. Ty didi. Ty didi. Jak jsme na tom s kyslíkem? Kde jsme na tom blbě s kyslíkem? Hele, tady už se to začíná docela dobře to vyprazdňovat. Jsme zavřeli ty dveře. Ono to podle mě bude čím dál tím lepší. Já nebudu se postavit ten šmejd zase. Díky tomu uzavření a oni jakmile tam přestanou chodit a budou využívat tady tu cestu, tak se to zlepší ještě víc. Tady pak, jo, by bylo super, kdyby šli udělat nějaký jako speciální obleky. Dýchací, ty jo, to kdyby šlo, aby měli speciální obleky, aby mohli chodit, jo. Aby se neudusili hnedka. By bylo docela dobrý. Hele, jako, ty krásu, my jsme tady pustili ten kontaminovaný vzduch. A to se úplně obávám, že to ten jiný deodorizer nebude schopen odfiltrovat. Tak tam možná postavíme ještě takhle jeden a třeba ještě druhý, proč to tu? A jdou spát. Tak, a my můžeme začít trošku plánovat asi trubky. Jdou spinkat, hoši. Falk zase kaká, to je hrozný. Já přemýšlím, jak to udělat. Jestli to hlavně bourá políčka zase. Já to vyvedu možná tady za žebříkem. Uvidíme, ještě to, ale zkusíme to takhle a uvidíme, jak to postaví, tak jak to bude vypadat. A že to vyvedeme i sem třeba. Bude takhle a povede to
Povede to tudy má. Mariňák se zase sprchuje? Ty se furt sprchuješ, Čeče. Mi vyčerpáš veškerou vodu, hele, chlape. Jo, jo, je to tak, no, to bude blbé. To bude blbé, helejte se. To, ono to nepůjde, já to budu muset postavit kolem. Hm? Přemýšlím, jak tady. Se divím, že ten písek to ne... Že ten písek to ne... Ne to. Nepustil. Helejte se, pojďme priorizovat. Šup. Ale ne, ty ne. Ty už seš. Jo, takhle. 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 Co ještě? Tohle. Tohle. Tududu. Tak. Tohle můžeme asi zrušit. Evidentně. Ty bláho. Projekt hadra tady. Nejste náhodou oši nemocný trošku? Ne, dobrý. Falkovi zase chybí kytičky tady. To správně. A funguje to vůbec? Šíří se to. To není dobrý, to není dobrý. Šíří se to, hoši. Pánové, stavte to i tady, protože tady to budeme taky potřebovat zřejmě brzo. Tohle odneste. Tady máme všechno plný, ty krásu. My budeme potřebovat další sklad, hlejte se. Kam dáme sklad? Sklad můžeme dát sem. Já jsem chtěl skladiště mít takový. Z nějakého záhadného důvodu jsem tady udělal tenhle si polička. Šlímanovi to nějak nejde to běhání teda. Tady my máme plně nabitý baterky, což je krásné. Kirtap se sprchuje. Počkej, ty blbci tam lezou pro vodu. Kdo tam lezl pro vodu? Ale ty se už to postavili, dobrý, takže to neničí to políčka. Plumbing to je sakryš, tak. Krásné. My to vyvedeme teda tudy má. To je jedna věc. Pak to vyvedeme doprava. Tady bude jeden vývod. Pak to vyvedeme teda tudy má. A bude to napojený. Tak a tady dá se to postavit přímo na tom políčku? Nedá, že jo? Nedá, ono to svítí. Takže takhle. Tak to vyvedeme tady asi hnedka. Nám to bude hnedka filtrovat i ten vzduch. Tak. Ono to bude vypnout, zapnout určitě, takže to bude možná občas vypínat, zapínat. Škoda, že třeba by tam mohli nastavit i, já nevím, nějaký cykly, jako řekněme, že aby to fungovalo třeba, já nevím, jeden den, druhý den ne, nebo půl dne, aby to fungovalo, půl dne, aby ne, a takhle. Hele, už se to pročišťuje. To je super, ono to fakt funguje. A je to taky synchronizovaný. Tady se dále drží. A máme dalšího duplikanta. Pojďme si vybrat duplikanta. Duplikante, jak se budeš jmenovat? Budeš se jmenovat podle toho, co budeš mít za pohlaví. Tak. Máme tady 7 levels, nebo plus 7 construction, plus 1 digging medicine. Ty jsi nails, nic moc. A plus 8 creativity a plus 1 cooking. Ha, to není špatný, amphibious. Rychle se pohybuje pod vodou. No, stejně rychle se pohybuje pod vodou jako na souši, dobře. A nemůže bojovat. Umělec, no jo. Tahle má nižší konzumaci kyslíku. Tam jí dejchá. Evidentně trénuje tady. A akorát teda jí díl to trvá se vyprázdnit, no. A tak to zase tak není úplně hrozný. Level 7 construction nebo plus 7 construction není vůbec špatný. Plus 80% decorating speed, to jako znamená, že má plus 80% rychlejší, jakože rychleji postaví ty blbosti na dekoraci. Ha.
To jako zůstal, tak dáme tohle, dáme teda tuhle, dáme Adu a teda bude se jmenovat Lara, protože byla žádost o Laru nebo Gustava, takže je to Lara. A jestli chceš, aby se jmenovala Gustav, tak není problém. A tak. Insufficient resources. Engineers. Počkej. Proč to stavíš z tohohle? Proč to? Ta hra. Jaký ještě? Ví někdo, jaký je rozdíl mezi těma lensiama materiálama? Kromě dekoru teda. Hele, postavíme to z granitu totiž. Můžeme to udělat takhle? Ne. To byl bost takhle. Tam to už... Počkej. To musí asi celý zrušit, že jo, prvé. Ach jo. Tak. Proč mi to hnedka jako první hází vždycky tu nejmíň? Zvláštní, že to hází tuhle surovinu nejdřív. No, ježíš, ono to není zase to, já jsem na to zapomněl, ach jo. Ne, algae, jo, contaminated, ne, sklizeň, sklíte to, ano, zasaďte. Tak, jedna věc, druhá věc, práce, kde jsi, Laro, prosím tebe, ty stejně nemůžeš bojovat, že jo, ne, vlastně to nejsi ty, nebudeš vařit, kuchařů máme dost, umělcovat taky nemusíš, to tě jaky nebudu nutit, kompostovat taky nemusíš asi úplně, ale zbytek Harvest Power Research, researchovat taky nebudeš, budeš dělat tohle, tak. Helejte se, ono se to krásně čistí všechno. Je super. Tak, my to tady asi začneme zase takhle. Nic úplně nepovedlo, nevadí. Tady vytěžíme všechno, hezky to tady vytěžte všechno komplet, tak. Jídla, jak jsme na tom s jídlem? Jídla, tyjo, luxus. Ha! Pumpujeme. No, počkejte. Pump. No ten, aha, ono to žere veškerý tady kyslík. Ono to pumpuje strašně moc. Nemůžu to jako nějak omezit? Není tam jakože rychlost 1, 2, 3? Že bych si to... toho jsem se bál, protože ono to pumpovalo nějak 500, že jo? Kde to bylo? Kde to bylo někde, když jsem to stavil. Kyslík. Ne, plumpy. Tady. No jasně, 500 gramů za sekundu, což je strašně moc, to je tak třetina většinou, co máme, na maximum. No, to vypumpuje strašně moc kyslíku. To znamená, že mi tady budeme muset ještě postavit jeden další dioxid. Já to hlavně musím vypnout, to je jedna věc. A hlavně tomu musím teda, tomu nepřidám prioritu, tomu vypnutí, co? Hoši, vypněte to. Heinrichu, šlíbane, kdo nemá postel? Kirtape! Falk je zase jako vždycky večer na záchod. Kde je Lara? Ztratila se Lara. What the fuck? Tady spí, u baterky, dobrý. Už jsem si říkal. Jestli neuslal někde v kontaminovaném kyslíku. No ale, co je hlavní, tak my jsme tady odkryli tohle, to celá tahle chodba, je teďka krásně dýchatelná hlavně. Tady celkem dost kyslíku. Tady jsme teda vytvořili takový mráček kontaminovaný, tady se to všechno kontaminuje. Tady jsou nějaký kousky kontaminovaných těch, to je hrozný, to budeme muset odkontaminovat. Tady postavíme tyhle ty věci. Postavíme to asi tady, ono to je docela v pohodě tahle věc. A proč já to stavím zase z obsidianu?
tohle... Já to zapomínám, že tam jde, že se tam dá... Já jsem to ještě stavil, tady. Že se tam dá vybrat ta surovina. Stavíme to s normálně, počkej, z deko. Tohle to hlavně ale už nic nedělá, k čemu to je dobrý teda? To nemá už žádný jakoby extra dekor. Zvláštní, nevím úplně. Čemu je to dobrý? Tak. No, pak budeme muset najít nějakého odvážlivce, který se tam ponoří. A který nám tam vybuduje pumpu. To budou skutečně odvážlivci. To nevím, kdo to bude. Vypadá to, že se toho chopila Lara, tak nováček to dostal za úkol. A ne, Lara na to kašle. Darth Kirtap. Oši, běžte se rychle osprchovat. Šlíman se ujal, a počkej, tak to nemusíme tohle stovat. Dobrý, super. Se mohlo jenom jedno, aha, já nějak ještě neodhadl ten dosah tohohle. Šlímane, ty to stavíš, a kolik máš vůbec? Šlíman building. Jedna, dva, tři. Máme construction docela na prd, to znamená Šlíman ať přestane, ne, Šlímane, a on přestal stavět rovnou, aha, dobrý, no. Tak to vezme Lara, protože ta umí stavět nejlíp. A tý to jde dobře. Hele, vidíte to, tak to já ještě odstraním někoho s jedničkou. Trachtu, ty nebudeš stavit, to by to stejně vždycky spadne asi. Tak. Tady nám hoši stavěj. Tohle to taky uděláme. Já tady asi udělám takhle stěnu, víte co? Já to nebudu riskovat. Ono by to dopadlo blbě. Uděláme to takhle. Tak. Ježiš, jsem si bál, že tam je nějaký tvor. Ta pumpa. Kde se zase sprchuje? Šlíman, no, běž se osprchovat. Jsi tam vstoupil do té kontaminované vody. Trachta si tady usnul v kontaminovaném kyslíku. To je krásný, hoši. Jeden, druhý, třetí. Pak je asi budeme bourat postupně. Ono to tady bude furt tvořit asi ten kontaminovaný kyslík, že? My tam ještě pak budeme muset zavíst elektřinu, trubky a tak dále. Tak, hele, my jsme to vypli, ten šmejt. Protože to fakt jako přečerpávalo hodně kyslíků. A nám tady chybí. A chybí nám z důvodu, že nemáme řasu, že jo? Takže voda, jak je vidno, tak nám nějak extrémně neklesá. Což je teda dobrý. Což mě překvapuje. Ale máme zajištěný, já to teďka asi nebudu dodělávat, já to nechám takhle v tomhle stavu, jakým to je. Což je fajn. Možná, víte, co tady možná udělám? Možná tady uděláme tohle. Ať. A nebo ne, počkejte. Ne. Možná to uděláme tady. Tady to uděláme takhle. A my se pustíme do projektu Sliz. Tady máme další vodu. A ten bude vznikat tady. Tady je spoustu slizu. Takže z téhle strany. Tady vznikne nahoře nová... to budeme muset prodloužit všechno. Tady vybudeme další žebřík asi. To pojede zase nahoru všechno. Tady vznikne nová... taková stanice. Tam bude ten... jak se to jmenuje? Kde to je? Tohle, co to tam bude? Biodestilérka tam bude. Biodestilérka, která nám ze slizu bude dělat řasu. Tak. Dobrý. No. Postavíme ještě druhou baterku pak. A... jídla máme habaděj, jo. Tak počkejte, tak... ale musíme aspoň přetvořit, protože myslím, že máme toho mealice hodně teďka, že jo, kolik máme mealice. 111 kilo, ty kráso. No, 131 kilo. A nemáme žádný lice loaf, takže začněte dělat lice loaf, protože jedíte mealice a to je plejtvání, teda šílený. Tady začne těžba, jak žere ten kontaminovaný vzduch.
Tady, když se to začne rafinovat, budeme potřebovat zase rozvody pak, to hezky udělat. No, to je zase práce, to je zase práce. Senjin drží dech. Drží dech. Je toho dost, teda, to vám povím. Sklad je zase plnej, ty krásu, kam to mám dávat všechno. Budu se postavit asi víc skladů najednou, kam, ale kam hele, tady určitě postavíme jeden sklad. Tady postavíme... Kam. Já úplně nevím jako přesně, kde bych měl tak nějak stavit ty sklady. Co je dobrý místo a co není dobrý místo. No nic, necháme to takhle. Necháme to do příště. Příště čeká nás velký projekt, pokud na něj nezapomenu. Což se taky klidně může stát. Ale snad ne. Dobrý, já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Z hry Oxygen Not Included. A musíme pak začít taky nějaký výzkum, já vím. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.